Tak já tady zastupuju zaměstnavatelský svaz důlního naftového průmyslu, čili uhelný biznis v principu. Jak bylo řečeno, jsme součástí Konfederace podnikatelských a zaměstnavatelských svazů a spolupracujeme v konfederaci jak se svazem průmyslu, tak s hospodářskou komorou. Čili všechno to, co tady na začátku řekla Zuzka Krejčiříková, na tom my spolupracujeme a s tím souhlasíme. Byli bychom velice rádi, kdyby tyto zjednodušené procesy platily také pro těžbu. Protože si musíme uvědomit, že veškeré věci, které vznikají, vznikají z nějakých surovin a z nějakých materiálů. Ráno dopoledne tady pan Nouza říkal, že za poslední 34 let se neotevřel v České republice žádný nový kamenolom nebo pískovna. Je to pravda. A bohužel ty zásoby v těch dříve povolených těžebních lokalitách docházejí. Je potřeba otvírat nové lomy, je potřeba povolit těžbu toho lithia, o kterém tady všichni hovoří. A tam jsou ty procesy neskutečně složité. Čili my věříme tomu, že ta zjednodušení nebudou jenom úzce vymezena na část energetiky, té populární, ale že budou nastavena i pro těžbu, protože bohužel v České republice se stala taková zkratka nebezpečná, že těžba rovná se těžba uhlí a s tou je třeba bojovat. Ale je celá řada surovin, které potřebujeme a vždycky je budeme potřebovat. My hledíme s nadějí ke konci letošního roku, protože, jak tady řekl kolega, čekáme na novou státní energetickou koncepci. Já si myslím, že všichni se tady s vizí jaderné budoucnosti shodujeme, ale důležitá je otázka té cesty k ní. A tam je potřeba, aby uhelná energetika žila až do doby, než za ní bude hotová náhrada. Tady opravdu hrozí, že za nějaké 2-3 roky vinou zbytečně předražené emisní povolenky uhelná energetika skončí a to by mělo pro Českou republiku fatální následky. Čili my jsme požádali vládu dopisem, aby připravila nějaký nástroj, který by umožnil na to překlenovací období do doby, než naběhne nová energetika, aby ta uhelná mohla dál fungovat. A když jsem u té uhelné energetiky a předám ten oslí můstek stavebnictví, tak je třeba vědět, že dnešní uhelná energetika poskytuje celou řadu vedlejších energetických produktů. Chceme zateplovat, ty sádrokartony vznikají jako produkty odcíření uhelných elektráren. Chceme stavět nové silnice a celá řada těch podsypů je právě z vedlejších energetických produktů. Čili po konci uhelné energetiky ten hlad po stavebních materiálech, které musí být vytěženy, když nebudou získány z toho uhlí, tak bude ještě vyšší. Děkuji vám za pozornost a předávám tedy kolegovi z developmentu a ze stavebnictví.